Takže ahoj, vítejte u mého dalšího videa. A tentokrát nejsme tady z vlogu, ale jsme tady z Let's Play nebo Gameplay, říkejte si tomu jak chcete. Z Let's Play na hru Socom Fireteam Bravo 3 na herní konzoli PlayStation Portable, takže prostě klasický PSP. A rozhodl jsem se, že bych mohl zkusit natáčet nějaký let's play z nějakých her na tohle zařízení. Nemuselo by to být špatný a ani jsem to snad nějak moc neviděl v Česku. Teda já nevím, já jsem to vůbec jako spíš nehledal, ale nenarazil jsem na to, takže by to bylo něco novýho a doufám, že tu kameru jsem nějak tak vychytal, aby to takhle vypadalo, jako aby dobře šlo vidět to, co je na displeji. Přesně takhle jsem natáčel unboxing iPodu, to mám na svém vlogovém kanálu, tak se na to taky můžete podívat. A už teda ke hře, takže podíváme se takhle jenom na obal, rychle, jo, Socom, prostě od 16 let, 16 už mi bylo, takže v pohodě. Stejně na to nikdo nekouká, že jo. Je to only on PlayStation, takže na nic jiného si tuhle hru nekoupíte, kdybyste chtěli na Xbox nebo tak, prostě jenom na PlayStation 3 to je, na PSP a na PS2 nevím, jestli je nějaký Socom, myslím, že spíš ne. A ještě zezadu to takhle ukážu, no, postavte se za svůj tým, no, tak já už bych na to šel. Takže možná to budu lamit, nevím, protože to hraju přes kameru, takže moc posunu trochu, moc na to taky neuvidím, takže snad to bude dobrý, když tak jindy to vychytám. Tak. Takže můžeme jít na to, tak dáme si kampaň. Dal jsem hru celou od znova samozřejmě a obtížnost bych si dal tu druhou, protože aby jsem to nějak nelamil, aby prostě jsme pokračovali hezky dál. Tak já asi tu základní ukázku nechám, možná dám víc hlasitost, a ne zase úplně. To jsme my. Tak ještě jsem chtěl říct, že jsem zapnul titulky, takže abyste si to mohli když tak nějak číst. That means no comms, no support, not unless absolutely necessary. Understood. This folder contains all the intel we've currently collected. The trail we've established ends with a man named Vasily Gozerov, former KGB. We don't believe he's directly responsible, but we think he knows who is.
find Gozerov. You find out who's behind this. There'll be an extraction team waiting for you. Until then, you're on your own. Sir, I've had the Master Chief set up a makeshift training course where you and your team can run drills before you insert. Appreciate that, sir. Godspeed, Commander. Tak myslím, že ten Gozorov, co tam byl na tom plátně, tak myslím, že toho máme zabít. Já si nejsem jistý, já jsem to dohrál několikrát, je to fakt zábavná hra a myslím, že toho zabijem na konci. Takže nejdřív si asi dáme tutoriál na té lodi, abyste tak viděli, jak to vypadá. A myslím, že stejně až v příštím díle. Chci ty díly dělat tak 10 minut dlouhý, 12 maximálně. Nevím, jak je limit na tom YouTube, takže aby mi to pak zase šlo uploadnout. Když tak, kdyby byl nějaký fakt velký zájem o to, tak bych si to prodloužil ten limit, bych si nějak zjistil, jak se to dělá a mohly by být třeba, nevím, půlhodinový ty let's play, 20 minutový, fakt delší. Ale takhle to teď budu dělat jenom tak těch 10 minut. Uvidíme. A tohle je teda můj tým. Já jsem ten Černoch tady. A tohle je můj tým a já jim velím a prostě mě provázej celou tou hrou. Takže je to o něco lehčí. Ale už si nepamatuju vůbec ovládání. Jo. Takže tak. Tak, teď jsme tady na té letadlové lodi a tady nevím, jo, tady si bereme zbraň. OK. Tak to vím, jak se dělá. Takhle se, jo, dávka, automatika. OK. Tady. Jo, to Ta hra je fakt, nevím z jakého je roku, myslím snad 2009, 2010. Je poměrně nová, myslím, možná 2011, nevím fakt. Má docela fakt hezkou grafiku, nevím, jestli to půjde vidět na tom videu. Snad jo, nějak se s tím snad poperem. A tu hru jsem si koupil, já nevím, asi za 280, normálně v JRC. Stála 8 kg a to jsem si řekl, že jako dobrý, ale možná trochu drahý. A pak ji asi za měsíc zlevnili fakt na těch 280, takže teď by to taky mělo stát 280, myslím, furt v JRCčku. Takže paráda. Takže tak. Můžeme jim rozkazovat takhle. Tady jsou nějaký... No tak ještě to nemůžu zobrazit ty příkazy. No. Takže my jsme amíci a vůbec nevím jako ten příběh, jako jestli to má to nějaký příběh, ale fakt jsem to nevnímal snad nikdy. Vím, že máme prostě zlikvidovat ty rusáky, no. Rusáci, jsme proti rusákům. Jsme nějaká jednotka prostě, no. Takže tak, no. No, co je? Dobrý. Jak se, jo, takhle se stává, jak se lehá. Jo, tak, OK. Takže, co to tady máme? Tady je seznam úkolů. Jo, vyčistí arénu. OK, jo, počkej, takhle. Chápu, a co mám tady dělat? Jo, ty granáty, co? A kde jsou granáty? Nejsou, tak já to vystřílím. Jo, teď jsou granáty. A to už je mám? Jo, už je máme. Granáty, takže je tam šoupnem. Tak jo, to by mělo být hotový.
What's up? And I've got your back. I know. That's why I ruined your vacation. Come on, let's get this done. Takže jo, tak to už máme hotový ten tutoriál. A už máme 10 minut a 36 vteřin, takže já už bych to ukončil. Teď se nám to savelo. Takže příště si dáme tu misi. To je ještě taková pořád nudná, tam je to jenom pořád s pistolema. Je to takový, měl by to být stealth, jo, ale to už v příštím díle. Takže děkuji vám za shlédnutí a byl bych rád, kdybyste toto video ocenili lajkem a kdybyste mi dali po případě odběr, anebo si ještě koukněte na můj druhý kanál, kde natáčím vlogy. Jak se tomu říkám? Ježiši, odkaz bude v popisku videa, jo, takhle. Dobrý, takže se mějte a ahoj.